Babka byla lehce mimo, ale to nevadí. My vám přejeme krásné sobotní velikonoční dopoledne. Budeme vařit s Mariušem, Surošem, Žurek, tak jak jsme slibovali. Nám se již po druhé, nebo proč jsme zde, nám se již po druhé nepodařilo pustit v kině film Žurek. Když ho nemůžeme pustit, tak jsme se rozhodli, že vám ho již po druhé uvaříme. A budeme vám ho vařit tak dlouho, dokud vám ho nebudeme moc pustit. Pokud pracujete v kultuře, nebo děláte, máte něco společného s kulturou, tak víte, že asi bude hlad. A proto jsem pozval Mariuše Suroše, ještě jednou představuji dnešního vaření, aby nás naučil, jak se s hladem vypořádat. Mariuši, vítám tě, děkuji si, že jsi přišel. No, je to příjemné to mě taky. Jsem rád, že jsi se nelekl. My jsme se taky nelekli, protože jak jistě víš, tak v tuto chvíli bychom za normální situace pravděpodobně stáli ve velkém sále kina městské knihovny, kde bychom asi uváděli právě projekci filmu Žurek. Asi by si velmi pravděpodobně se připravoval na rozhovor s polskou spisovatelkou Olgou Tokarczuk, kterou tímto zdravíme. Podle jejíž předlohy byl film Žurek natočen. Mariuši, můžeš nám tady popsat, co si mají diváci připravit na to vaření žurku? Já doufám, že diváci už se připravili, to znamená, že je hotový už zakvás, který připravil u nás Tadeusz. Je to to taková podstatná věc pro žurek. A to, co máme připravené, aby jsme udělali celou kompozici, no, chleba, to nemusím ukazovat, ale je to krásný domácí chleb. Máme připravené vajíčka, křem, cibule, česnek, bílou klobásu, a to je ten problém, že v Česku, kdybys chtěl využít nějakou bílou klobásu, tak myslím, že nejlepší to bude tam. Takže dnešní vaření je s Talianem v kuchyni. No, s Talianem, ale by to mohlo být. Jo. Máme samozřejmě ještě sůl, bazalku, tady máme rozmarin a co je to? Oregano. Oregano. Máme připravené buček. To všechno využijeme, aby vznikla ta polívka, kterou já považuji za takovou demokratickou, není důležité zaměstnání, není důležité politické názory, vzdělání. Jsme rádi, že u polívky není důležité, že nejsou důležité politické. To je taková velikonoční polívka v Polsku, kterou všichni mají rádi. A ještě vám řeknu například, že moje zkušenosti jsou takové, že když jsem pracoval v sportovním klubě a měli jsme tam hokejisty z Česka, tak samozřejmě to byla jejich oblíbená polívka. A ještě můžu říct, že... A jak to víš, ty jsi mi vařil? Ne, to je tak, že já s nimi jsem jezdil na zápasy. A to bylo tak, že když oni začínali sezonu, tak se objevili nejací nováčkové. Ne? A ty starší čeští hokejisti vždycky říkali, ty musíš zkusit ten polský žurek. Oni se ptali, co je to, ne? A později to už bylo, tu byla taková tradice, že všude, kde jsme se zastavili v hospodě, oni si objednávali žurek. A když si tak krásně řekl, že Žurek je to také povídka polské spisovatelky, tak ještě můžu jenom říct, že takový velký fanoušek Žurku v České republice je to spisovatel Jarosław Rudisz. Jardu, zdravím, myslím, že do Německa, že tam trávíš Velikonoce, ale on vždycky opakoval, že když je v Polsku, tak žurek je to první povinnost. Tak, jdeme, řekli jsme, co je potřeba se připravit, my to připravení máme. Ještě máme připravený a zahřátý vývar. Jo. Jsme avizovali, že bude potřeba, aby si diváci připravili dopředu. Možná pojďme pomalu
začít a budeme si povídat dál. Tak začneme od sekání bučku. Děláme z toho takové kostičky. A ten pánev usm... A pánev já rozehřívám, no. Doufám, že nikdo nepustit. To zvládneš. Zvládneme to. Samozřejmě, kolik dát bučku. No, když máme dadý buček, tak dejme všechno, co máme doma. I sousedu. I sousedu. Tak ještě zkusíme kostičky. Zatímco krájíš buček, tak se tě zeptám, Žurek, z čeho vlastně vznikne název? Víš to, nebo... Název, to znamená, to se říká, že to z německého slova sůlce, protože je to kyselý. Aha. Ale je také legenda, jak vznikl žurek. To znamená, byla někde, to nevím, v Polsku možná, že, nebo na Slezsku, taková ošklivá hospoda a hospodskej byl podvodník, byl také pekař. A podvodníka pekař? Byl hospodský, byl majitelem hospody, ale... Začátek nějaký povídky. No, to se říká, že tak vznikl žurek. Ne? To znamená, že lidi, kteří žili vedle, oni už nechtěli, aby on vedl tou hospodu. Tak udělali sbírku a v hospodě se objevil nějaký neznámý člověk, který se vsadil z hospodskej, aby ten mu uvařil ošklivou polévku. Ale nemůže být to jen. Když uvaří ošklivou polévku, kterou ten... Ošklivou myšlenou nechutnou. Jako nechutnou, špatnou a tak dále. Tak když ten neznámý, nezvládně to číst, tak hospodský bude mít z toho pytel zlata. No a ten hospodský, jakože byl ještě pekař, uviděl starý připravený zakvas, do toho dal starý buček, který někde mu tam zbyval, nějakou cibule, uviděl ještě staré houby. To všechno dal do chromady. Sušený houby teda, tím to v legendě nebylo popsané sušený nebo čerstvý. Já prosím, že nechaj. Já už budu připravovat cibule. A stalo se to tak, že dal tou polívku a ten neznámý, když ochutnal, tak všecko zjedl. A ten hospodský byl překvapený, prochlal. Prochlal pytel zlata? No prochlal hospodu, tak ty lidi vedle, kteří žili tou hospodu, měli, ale ta chuť byla výjimečná a už tak to bylo. A ta polévka to především taková postní polévka. To, co děláme dneska, to už je luxusní, protože na začátku tam nedávalo se klobasu nebo buček, protože to bylo pro chudé lidi. A zvlášť populární bylo to na Slezsku. No tak, když se objeví tady tuk, dáme cibule. Jo. Tak já už připravím, nevím kolik se cibule. Když jsme s Tadejem připravovali zákvas, tak on právě říkal, že je to polévka, která je takzvaně doma ve všech okolních státech, tam, kde se pekl chleba. Protože ten zákvas je vlastně, stejný začátek jako kvásko na chleba, akorát víc naředěný. Plus ingredience, které jsme popsali ve videu na Facebooku, tak tady je něco, co se jmenuje žur, neboli zákvas. Jo. Máriuši, napadlo by tě někdy, že my budeme místo filmu tady vařit? My jsme se uváděli film. Víš co, já nejsem filmař, ale ty jsi člověk filmu, tak nemyslím, že ten dotaz měl bys si... že bych si ho měl odpovědět. Ano. Nenapadlo mě. Ale
na druhou stranu. Jo, počkej, ještě než tam dám, mě zajímá, proč tam nechal ten kubík, jak tomu říkáš. No proč? To mě naučil známý kuchař, že vždycky jsem měl takový problém, že když jsem sekal cibuli, tak ta cibula se rozjela. A on mě řekl, že když chceš nakrájit kostičku nebo plavky, tak si nech ten pupek. Ten pupek držíte všechny vrstvy. My jsme si nechali pupek. A je to snadnější. O. Když tak to udělám, podívejte se, lidičky, je, a připravím to kostičku, tak ten pupek drží všechno, abych mě ta cibule spod ruky neutekla. Já jsem viděl, proč jsem pozval. Mimochodem, jak dlouho jsi v Praze? No víš, naposledy na cizinecké police jsem řekl, že půl roku. Ale pravda je taková, že... Začátek další korupky? Ale pravda je taková, že už jsem tady 10 let. Berte to jako uměleckou licenci, Máruš je srošený. Všechno popřeš, tak. A zdraví policajty byli slušně se chovali a všechno mi zařídili tak. Takže krájíme cibuli. Já zatím míchám. A prosím. Takže pupek drží všecko. No, není pupek jako pupek, nutno říct. No a samozřejmě kolik dát cibule nebo bučku, to už každý rozhoduje sám. No babžince, ty můžeš nám něco říct, když mícháš tak. Ano. Se Židítem nejlepšího podle mě festivalu, kde můžeme se podívat, jak je stav středoevropské kinematografie. Ano. 7 ročníků, jo? Připravujeme 8. No, a stojí to za to, každý rok bojuješ, každý rok schánit musíš nějaké peníze, pozvat hoste. Jenom takhle, proč ty to děláš? Ale tak to ty trošku znáš, asi jako kdyby se tě zeptal, proč píšeš pod knihy, no. Protože musíš. Protože já nic neumím. Nic. Jo, tak to si mě teďka docela dostal, děkuji ti. No, já si každý rok říkám, že je to poslední ročník a že už žádný další nebude. Takže máš pravdu, že už 7 let, teďka 8, si říkám, prostě tak se to povedlo, ale už další ročník už s tím končím. Jenže ono to, Mário, už je prostě nejde. Je to jakési puzení, jakmile jednou zažiješ diváky, který jdou z kina, z nějakých filmů, který si předpřipravil, předvybral, a vidíš v jejich tváři reakci a víš, že to s nima nějakým způsobem pohlo, no tak si řekneš, to je ta odměna, to je to, co prostě čekáš, to je to, co ti dá energii do dalších ročníků. Ale není to, obzvlášť poslední teda 2 roky, to není vůbec nic jednodušší. No ale vidíš, ale to nás spojuje, protože pro tebe nejdůležitější je divák, pro mě čtenář. A někdy se vzájemně kryjí, protože myslím, že mnoho tvých čtenářů je našich diváků opačně. To bych si přál. Já jsem poprvé asi před 10 lety se setkal s tvojí knihou Petici. A mě zajímá, co tě motivovalo k napsání, jestli jsi napsal v Čechách nebo v Polsku. Ne, to jsem psal v Polsku. Byl jsem poprvé nezaměstnaný, tak jsem měl čas. A jsem si rozmyslel, že napíšu článek o Janu Masarykovi. O Janu Masarykovi. A to bylo, no měl jsem čas, myslel jsem, že jenom chytří lidi píší do novin, ne? A napsal jsem opravdu velký článek, poslal jsem do Gazety Wyborcze. A oni mě za 2 dny zavolali, že... A víš, kdo mě zavolal? Ne. Jaký Aleksandr Kaczorowski, ten tam pracoval, kterého... Chvíle znáš, které musí tady udělat autorskou besedu. To by se dostane, ne? Ne, ne, bo mě zavolal, že článek je skvělý a se odjeví, tak. Tak to byl, a zbytek, to znamená, zbytek jsem napsal v Polsku, ale v tom druhém vydání je 6 kapitol, které jsem taky napsal v Praze. Takže
Můžeš prosím tě mě ještě jenom říct, než budeme popisovat dál vaření, no. Co motivuje Poláka napsat knihu, která se týká českých dějin? Pro mě je to tak, že my Poláci vždycky jsme měli zájem o svět. Vznikaly v Polsku knihy o Albánii, o Jižní Americe, o Rumunsku, o Česku. Tak bych řekl, že no, každý má svůj zájem o nějakou země, a že Poláci chtějí číst knihy o tom, jak se žijí sousedí, Němci, Slováci, Češi, Rusové, Bělorusové, Ukrajinci a tak dále. Tak je to takové přirozené. Měl jsem zájem o Česko, když jsem uviděl například, že ty moje články jsou čtené a ještě bohužel už zemřeli bývalý velvyslanec, pan profesor Jacek Baluch, mě v Krakově řekl, člověče, udělej z toho knihu. Protože já doporučuji svým studentům, aby to přečteli, ty články, a oni nadávají, že jdou... Že komplikovaně hledají ty články. Komplikované, to ještě ne všechno je na internetu a tak dále. No, já musím říct, že já sám jsem koupil asi před 10 lety ty tvoje čtyřikrát knihu Petnici a rozdal jsem je svým známým a nutil jsem je, ať se to přečtou. A ohlasy teda byly... To jsme nevěděli, to je české dějiny a my jsme to nevěděli. No, my jsme nevěděli souvislosti a ty jsi to dal perfektně na souvislosti. No. Mimochodem ukážeme české vydání. No to už je to druhý. Petici, druhý. Ale já víš, jak to je jinou věc. Když to pokračuje povídání, musíme asi něco udělat s tou panvičkou. No s tou panvičkou, no tak když považuješ, že je to už dobrý, já myslím, že jo. Tak dáváme do bývalu. Dobře, a to mě svěříš. No to je skvělý domácí. Já ti podržím pokličku a já mám to. A myslíš, že všechno dáváme? Osmilo. Tak bude to takový bohatý, že jo. Bude to bohatý, no právě jsou bohatý roky, že jo. No, to není pandemický žurek. Možná čím chudší léta, tím bohatší žurek. No vidíš. No. Tak. Asi možná poprosíme, my budeme potřebovat tu pánvičku ještě. Budeme potřebovat. Tak poprosíme jenom produkci, jestli se nám tomu opláchla pánvičku, my si za to budeme povídat. Jo, děkujeme ti. Děkujeme. No. Takže, zamíkám. No, to jsem takový malý oheň. Takže dáme na střední oheň, což tady oheň moc nenajdeme, ale na nějakých 300. Jo. To znamená, že jsi před 10 lety přijel do Prahy poprvé? Jo. Ne. Dřív jsem byl. Dřív jsem byl. Byl jsem. Já jsem tak starý, že ještě pamatuju to Slovensko. A poprvé, když jsem byl tady v Praze... Já jsem taky tak starý, že pamatuju Česko Slovensko. No ještě pamatuju, jak Praha vypadala v roce 90-91. Tak, tak je to, víš, no je to... No a budeme... Je to chytá, to nám hodí. To nám vadí, ale musíme tak. Něco udělat. Tak. Takže teď, co děláme dál? Jo, čekáme na... Počkáme. Dobře. A ta klobasa. Jsou různé možnosti, jak to udělat. Můžeme to uvážit ve vodě a později přidat do vývaru. Můžeme tak, jak se dělá na taky na Slezsku, nebo že krajíme, dáme si na moment na panvi a později podsmažíme a ten. No, jak to uděláme my? My možná ji nakrájíme a prohřejeme. Jo, dáme to tam. Takže připravte si klobásu, kaliána nebo cokoliv, co jste si pro dnešek připravili. Paulína na mě gestikuluje, ano, my teď máváme našemu partnerskému festivalu Solanin Film Festival. Pánové, zdravíme vás. Ale zasekli jsme se před 10 lety. No jo, tak když jsem se dozvěděl, že... Přijel jsi do Prahy? Ne, to bylo ještě dřív, byla... Dozvěděl jsem se, že ta knihy, ty Pepici budou vydány v Česku. Mm-hmm. Tak samozřejmě měl jsem strach, že dřevo do lesa vezu a tak dále.
Ale te recenze byly opravdu dobré. Ne? Na příklad, a představ si, a není to sranda, já to můžu ukázat, dneska mě napsala taková paní, že celou rodinou přečetli pepici a považují, že to by měla číst mladá česká generace. To skvělý. Ale jedna recenze mě překvapila, protože novinář napsal, ten Polak nás zahanduje. No, já si to trošku myslím také, protože jak ti říkám, tak, jenom promiň, teď přeskočíme od Pepíku do pánvičky. Podaj to toho, že nemusíme tam nějaký tut dát, ne tak. Jo. Jak si? Ale asi všichni nebudeme krájet, ne? No, já myslím, že tři nám stačí. Zbytek to máme. Jo, ano. Nebo to, to je polská, to je polská. Ne, to může být, to může být škola. Zbytek prodáme. Cena. No, ne, když uděláme nějaký konkurs. A ta klobasa přijela z Ústky, jo? To je takové městečko u Polského moře. Paulina. Ještě jednou? Tím se postupně dostáváme, my to totiž nějak nestíháme všechno dohromady, ale letošní roční festival 3 Kino Fest proběhne opět v listopadu od 3. do 12. a od 13. do 21. bude pokračovat online podobě. A my jsme inzerovali, že během dnešního vaření padnou otázky k Paulino Poč k nám. Paulina vás seznámí s naší soutěží, během které můžete vyhrát VIP klobásu a VIP akreditaci na náš festival. To znamená, ať už bude v podobě online, nebo ať už bude v kinech, anebo obě verze, když budou, tak vy můžete být u toho, včetně zahájení, zakončení, případně klobásový kravstvo. Teď prosím, tady řekni, jak to teda je s tom soutěží. Je to tak. Mám pro vás připravené tři otázky a tři první správné odpovědi na tři otázky vyhrávají. Ten devět? Ne, tři otázky, tři lidé. Tři lidé, kteří pošlou správné odpovědi na ty tři moje otázky, vyhrají akreditaci na letošní festival. Je to tak? No, já jsem si to dnesky spočítat na prstech, ale asi jo. Odpovědi, pozor, teďka je důležitá informace. Odpovědi posílejte na info@3kino.cz. Budete mít to taky v komentář. Takže pozor. První otázka je, která polská spisovatelka žijící napsala povídku Žurek, podle které je natočen film Žurek. Napověda. Jaká napověda? Že vegetarianka. Veganka. Pozdravujeme paní autorku. Ano, pozdravujeme. Takže to byla první otázka. Druhá otázka. Které filmy vyhrály, pozor, hlavní cenu festivalu 3 Kino Fest v letech 2020 a 2019. Hlavní cenu. Nápověda tady je, že ročníky předtím nebyly soutěží. Tak a poslední otázka. Napište alespoň dvě jména porodců minulého ročníku. Nápověda. Nápověda je, že to najdete na vyšší webový stránce. Tak já jednou pozdravím tam moje oblíbené členy poroty. Paní Agněško, pozdravujeme. Paní Matěju. Ano, pozdravujeme. Takže si vymyslíme novou otázku. Eko, ještě mám pozdravy. Jiřího taky pozdravuju. Jiří. Ahoj. Ano. Takže ještě jednou, rychle to zmiňu. Teď jsi mě zamotal, musíte říct ještě jednou. Takže, první otázka je jméno spisovatelky, které napsala Žurek. Jo? Napomíná je, že jsi pozdravoval. Ne, počkej, to musím stečka jednou. Druhá, dva filmy, které vyhrály hlavní cenu. Kinofest 2020-2019 a poslední otázka je,
dwa porobce, imena dwóch porobców. Czekam na Wasze odpowiedzi. Info zawinacz szykino.cz. Mamy to i w komentarzach, a ja im góry poczytaczy, a będę czekać na te odpowiedzi, abyście mogli wygrawać te wszystkie akredytacje, kto prymi teraz. Nie bądź, ja się pozwolę. Ja nie chcesz to udziałał. Także klobasa se nam tady tak nějak jakože ohřála. Tady se nám pomaličku vaří. Já jsem zapomněl ukázat párek. Už to začíná být ne vývárek, ale žurek. To znamená, zopakujeme, co jsme udělali. Do předem připraveného vývaru jsme přidali to, co jste tady viděli, slaninu, vůček, vysmažené cibuli. Budeme přidávat bylinky, když se přidávají nakonec, anebo no se přidávají... No to můžeme nakonec, ale můžeme to už přidat. Takže to přidáme. No, jo. Tak. Zvládáme, pozor, ať mi neskáče moc. No to. Velká napětí s klobásou, ale máme to za sebou. No a že se dále. Já myslím, že ještě dlužíme trošku vysvětlení, kde se teď nacházíme. My jsme v prostoru Třikino centrály, což je takový multifunkční prostor, který je nejenom naší kanceláří, kde připravujeme další osmý roční festival, ale zároveň prostor, kde děláme literární večery. Už jsme tu měli možnost přivítat právě Alka Kačerovského s knihou s českým vydání knihy o Otu Pavlovi, Radku Denemarkovou, Izabelu Valasku, kterou doprovodila Renata Dressler. Tak to je prostor, který za normální situace takto žije. Nejenom, že tady dneska tady vaříme, že opravdu jako multifunkční naše centrála, proto Třikino centrála. Jo. Tobě ale vychází další kniha, viď? No. To znamená dvě. Tak to znamená, že nám něco musí říct. To znamená... Jenom promiň, co s tou pánvičkou, to už nebudeme potřebovat. To už nebudeme potřebovat. Tak já ji nechám taky. No. No knižky, no knižky, no řeknu tak. Třetí vydání knižky Polici se objeví 5. května v Polsku. Takže polské vydání. Polské vydání. A já můžu tam udělat takový soukromý konkurs pro Čechy, kteří čtejí polsky. Nebo to Polaki, kteří nečtejí česky, ano. Že když napíšete mě například na Facebooku, jak se bude daj to blížka, Maře. Jmenovat moja nová kniha, ano. Která bude vydána 19. května v Polsku. Takže také v polštině. Taky v polštině, zatím nebude uvedena. Zatím nebude vydána v Česku, tak já jedna nebo dvě dvou lidem dám cenu, to znamená třetí vydání, jeden kus knihy třetí vydání, knižky Pepíci. Takže to znamená, že nejenom tři vyhrávají akreditaci, ale ještě další dva vyhrávají knihu Mariuše Suroše. Jenom, musím pamatovat na to, abyste mě tam nechali možnost kontaktu a tak dál, a že ty knihy budou v květnu. To znamená, myslím, že na začátku května já jim budu mít... Teď říkáš květen, polsky nebo česky. No, myslíš pátý měsíc? Pátý měsíc? Já jsem si to zamotal. Tak to Polaky říkám, že je to maj. No, dobře, tak jo. Tímto zdravím naší milou naučitelku jazyka polského, Sylvii Čachovou. Tak, no. Za kamerou je Pavel, nevím, jestli se vyjistí. Umdlel jim. Pozdravit, ale zdraví kývá, že zdraví. Za kamerou je Pavel, nevím, jestli se vyjistí. Tak, co děláme teď? To připravíme si čen. Samozřejmě máme tady česnek. A už dlouho budeme tam dávat zakvas. Jo, ano, Tadeo to vtipně komentoval, že v Polsku se donedávna prodával zákvas neboli žur v lahvích od vodky.
A že jsme v Čechách, jak řekl, slejeme to do lahve od piva. Takže to je rozdíl. Zatím jediný rozdíl mezi českým a polským, mezi žurkem vařeným v Čechách a v Polsku. Jo. Tady já zdravíme, protože to? Čuchni. Tadeo. Cítíme, jo? Tadeo umí. Budeme potřebovat obě dvě ty lahve, to znamená, ještě v jakém poměru, neřekli jsme, v jakém poměru, za prvé, kolik je to litrů, kolik bylo litrů vývaru? Dva litry vývaru a na dva litry vývaru dáváme litr žurku? No já bych tak to dal, ale samozřejmě budeme zkoušet. No, budeme zkoušet. Dobře. Takže, teď žurek nebo zákvas, nebo, žurek. Promiň, nebo křem? Žurek. Žurek. Zákvas. Žur. No. No, tak to se do toho zamotalo. Ale já si tady něco přidám teplotu, aby nám to začalo trošku se prohřívat. Co je pravdy na tom, že by se ten zákvas jakožto živá kultura neměl přejít varem? Je to tak, nebo je to? Jak to děláš ty? Já o to... Nevíš. Ne, nedozmyslím. Jak to vyjde, jo. Tak to vyjde. Stop! Musíš se zatřepat ještě. Už jsem třepal. Jedna pověda říká, že třeba jsem... Že to špatně jsem zatřepal? Že tam je tak dole... Tak já zatřepu ještě jednou, že tady ukážeš, máme... jak to se dělá. Máme tady zástupce polské tiskové agentury a když něco řekne, tak se to musí udělat. Třepeme. Tak. Zdravili bychom, když co měli umět, tak to vyhodí tak chytit. Já to umím. Jo, no, dobře. Pavlíno, já ti věřím, ale zkusíme to jindy. Takže to je zákvas, který tady jsme vařili asi před 14 dny. Je to zdokumentováno na videu, který je dostupný na našem Facebooku Třiky, ne? Tak. Bylo tohle chvíli, když jsme se rozhodli. Počkej, ochutnej, možná, že pro tebe to už bude dost. Tak ochutnáme. Skvěle. Já bych ještě tam dal. Já bych přidal. Už je lehce kyselý. Ale my jsme se shodli, že máme rádi hodně kyselý. Češi taky mají tady. No tak my známe kyselo ze Slovenska a já mám naše... Co? Myslíš z Předska? No já to zkusím zase ochutnat. Tak, Michaj. To přidám. Ale můžeš ještě. Tak. No. Radši bych ochutnával to s tou klobásou, ale... Skvěle, tak skvěle. Tak já myslím, že to přesně, já bych to nechal. Že jsme to trefili. Že, jo. Takže nám zbyde... Dobře, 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 dobře. To se musí uvažit. Ještě brzo, pan Víro. Já myslím, že... Takže, byli by ten, nebo to až na tavič? Jak to funguje? Jak to funguje? Bylinky. Bylinky do toho? No. A křen taky tečko do toho. Oj, ten křen je takový nějaký podivný, ale... No to stačí. No to stačí, no co dělat. No. Vidíš. Vajíčko se dává až potom na konec. Vajíčko to každý si dá na talíř. Když tady do toho, já tady zatím, když tak se tam zabijete polévkou. Tak. No, když ty se učíš, tak můžeš dát. Tak to tam dá. Co? Dám? No dát. Dobře, tak jo. Takže a řekni, co je to? To je rozmarín. Ne. Majeránka. Majeránka je nejdůležitější. Myslel, že to je nadrcený rozmarín. Ale víš, jak to kaša dělá minule? To dělá... A to jak budu dělat... Tak nám to pojď ukázat. Tak. Ale dáme si ano, dáme si ten... Ne, já vím, ale... No. My jsme věděli, že Paulína prostě bude vařit s námi. Já potřebuji, že potřebuje tady pomoc.
Pánové, já bych chtěla jenom říct, že jsme se snažili, aby všechny potraviny byly bio, víceméně, takže máme bio klobasu, bio bylinky z zahradky Emmy, chleba u Vážera a Kněžka, je to všechno chleba. Tak máme křem určitě taky super. Tady z zahrádky naší, v Lucerně. Jasně, takže. Já nevím, jak to Kaša dělala. Počkej, no teď jsi to říkala, že víš, jak to dělala. Ne, ale ona dělala s tu majeránku. A ty jsi to teďka naházovala plně jenom než do toho hrdce. Dobrý. Tak jenom chtěla jsem zamávat, že na nás kouká Krakov Bělsko-Bělá, Slupsk, Ústka, Švínovu Liště, takže pozdravujeme. Ale já vím, že vy říkáte máchat, ne malovat, takže my máchat. Máchate. Můžeme si to máchat. Pozdravujeme Adriána taky u mostu Karola. Tak. Ale řekni mě, Vavřince, proč pro Čechy je to překvapení, že někdo tady bydlí, chce bydlet a... Ale to není překvapení, že bydlí spíš, to tady bydlí docela hodně lidí, ale spíš překvapení je, že se přesně... Já myslím, že to ale je docela sladké, počkej, ochutnáme ještě. Jo. Symbolicky? Symbolicky, tak ještě, když tě odpovím, tak znovu ochutnáme. Mhm. Pano, jak to dlouho ještě bude se vařit? 2-3 dny. Já už mám hlad. Záleží na tom, kolik máme alkoholu. Ty se ptal, proč je to překvapení, že se ptáme na to, proč polský spisovatel, proč český spisovatel polského původu žije v Praze. No tak se to už řeklo. To už jsme ale řekli, no, prostě. Ale to je tak... Ten dotaz já slyším, no proč máš zájem o Česko, tak jakby Češi nevěděli, že mají zajímavé dějiny, mají zajímavou kulturu, že vznikly tady úžasné filmy, že vznikly tady úžasné knihy a ty dějiny byly takové, že to by ta nejedna země to nikdy nezažila, ne? No, navíc teda je to velmi podobný, tak to ještě necháme do pořádku. No. Je to velmi podobný dotazu, který mi pokládají dost často novináři pro zrovna polské filmy. Uh-huh. A co odpovídáš? No, nejde na to úplně jednoduše odpovědět, ale asi, když to tak jako zjednoduším, tak ten důvod je, si myslím, v tom, že mnoho polských režisérů inspirovala česká nová vlna, filmová, československá nová vlna. A my, já mám dojem, že z té československé nové vlny stále jako čerpáme, stále žijeme a nějak jsme jako se neposunuli dál. Zatímco z polských filmů je vidět, že ano. Takže já si myslím, že vlastně my teď bychom měli udělat opačný krok, že my jsme se měli inspirovat nejenom v polské, ale třeba i v maďarské kinematografii. Prostě ta střední Evropa je kotel, takový různorodý kotel, který má společnou historii. A myslím si, že tam právě vzniká ta úžasná energie i na kotelušních snímcích. No, tak proto mimo jiné polský film, protože má v sobě něco, co si myslím, že bychom měli, čím bychom se by měli teď inspirovat. Tady máme ještě jednoho hosta. Víde. Představíš ho? No, vážení diváci, Piotr Gurecký. Vyjmenšný kuchař, pečovatel velkého psa, především, ale ještě musím říct, že jako novinář, jako novinář viděl přes poslední 30 let každou válku, jo, v Evropě, váleční korespondent, tak se to stalo. Dneska je to zpravozdaj Polské tiskové kanceláři, Polské agencie prasové, taky žije v Praze. A chtěl tady. A nejedině proto, že mě Praha nebo Česko zajímá, ale taky proto, že tady se živím, mám tady práce, takže jsem dokonce šťastný. S těmi válkami musel jsem skončit už věkově a zdravotně,
Takže když jsem dostal nabídku, abych pokryval Čechy a Slovensko, tak ani jsem to neváhal a přijel jsem tady. Taky, že to je pro mě nějaký, občas se říká, že se do stejné vody nemá. Do jedné řeky, tak nějak nevkročí. Takže já jsem to udělal, totiž byl jsem tady už na začátku 90. let. Ještě za Československa pak, když se Československo rozdělilo, byli Čechy a máme Čechy a Slovensko, takže jste 4 roky minulý, teď už minulý 3, takže jsem skoro stejně dlouhý. No, a ještě jedna věc, já jsem se opravdu stresoval, protože Piotr seděl tam na tom legendárním gauči, já jsem se díval, jak ten jeho pohled je kritický, že on byl tak říkal, chlapy, já bych to udělal jinak, ne, co by dělal. Ne, mě to naprosto zajímá, co z toho vyšlo, co z toho máme, ale je to paráda. A nemám teď... Máš tu čest ochotná říct dobře. Nám, řekni nám verdikt. Trošku soli. Se všechno, co tady je nutné. Trošku solí bych přidal, ale je to možná, já nevím, jak je sol. No tak dej sol tolik? Nebo všecko? Ne, všecko to ne. No? Všecko ne, já málo solí na určení, takže to... No co ještě přidat? Takže soli přidat. Česnek. Tak co? Tady cítíš česnek jedině z toho... Z toho zakvasu, jak se tam... No. A možná to rozmělí žurek. Tady, když jste povídali o žurku a o původě a o tom, proč je a tak dále a tak dále, tak já bych k tomu přidal ještě jednou vzácnou věc, která se týká této polevky. Totiž ona je, jak se tomu říká v Čechách, vyprstovačí. Co to může být? To ne. Vyprst. Nemáme to tlačítko. Vyprošťovat. Ano, vidíš. Takže to je ono. Takže má to. Má to. Anička viděla hrůzko. Chodně žuk. Všecko? No, ne, dobrý. Je to máš. A křem taky? To máme? Už. Co to má dát? No, co to má dát? Vidíš, tak dáme. To, ale vidíš, jak je to jedno. Neexistuje jeden věc. Já si myslím, že je hodně takových věcí, které každá paní domácí dělá po svému, každý kuchař dělá po svému. A žurek samozřejmě je takovou polevkou, a když pojedete třeba od Ústí do Bělska a se zastavíte v každé hospodě, tak v každé hospodě bude žurek a každý žurek bude jiným způsobem udělán, připraven a taky servován. Ale máš také stejné zkušenosti jako já, že Čech v Polsku, když si objedná žurek, tak je do žurku zamilovaný? Já myslím, že ano. Je to hlavně tím, že je to něco novýho. A je to taky, bych řekl, polevka, která není uměla. No, protože není to z nějaké fabriky, je to naprosto udělané domů a tak by to mělo být. A když se dělá něco s předstírem, když dělá se ten základ s tím předstírem, tak to znamená, že musí k tomu dát taky srdce, protože se musí to naplánovat a je to dobré. Tak, my ti děkujeme. Ano. A ještě si dáme spolu. Jak je to, Paulino, s otázkama? Jak jsme na tom ze soutěží? No, takže máme už dvě správné první odpovědi a čekáme ještě na poslední, takže chvíľka vydržme. Posílejte e-mail, ještě jednou info@3kino.cz. Čekám poslední odpověď a ještě jednou zdravím poslední. Úst. Koho zdravíš? Ústka, to je už na severu. A co se smetanou? Dal by starý? Smetan? Ne. Já osobně ne, ale... A vidíte, to je ten rozdíl, že každý... Já to by nedal. Jinak. Tak, tady se nám, když rekapitulujeme, co se tady děje, tady se nám prohřívá
žurek, téměř hotový. My si tady všichni za chvilku pozveme celý štáb v zákulisí, aby si vzali talíře a přišli si pro polévku a potom přímo do talíře s polévkou, co dáme? Dáme vajíčka, ale asi nakrájený nebo takhle? Jo, takhle. Takhle, jak jsou. Jo. Přidáme, kdo chce křem, tak si tam přidá syrový křem. A to je asi všechno. A ještě vysvětlím, co se smetalo. No. Protože jsou, to, co Piotr říkal, je to pravda, každý doma dělá jinak, ale můžeme si dát za kyselou smetanu, do, nebo do chlnku, ano. A bude to takové bílý, jako takový starý sníh, nebo každý si dává lyžičku do svého talíře, vymíchá, a to ještě je takový jiný žudek. No. Existují, to jste navedl na otázku, existuje jeden typický recept pro žurek a zbytek je takzvaný nepravý žurek, anebo to tak jako... No, kdybys byl tak odvážný a řekl, že nějaký paní domů, že je to nesprávný žurek, tak... Já bych to neudělal. Já bych to neudělal. Takže žádný recept, jeden jedinej pravý neexistuje. No, kdybych to bylo, tak byla by to voda. A jaký jsou odlišnosti? Ty víš jako největší rozdíl v tom, jestli se to řídí podle toho, který hrají? Nebo... To řeknu ti tak, například to, že my budeme mít vejce a klobasu. No to já jsem vždycky měl nebo vejce, nebo klobasu. Tak dávají si lidi ještě tam brambor. A to různě. Brambor v chrnku, nebo šťouchaný brambor vedle jako takový příloha, jako taková příloha, ne? Co ještě dál? Někteří dávají tam různý, no víc rozmarinu, víc. Ale pamatuj, že především jde to tak, že je to evoluce, když byla to polívka pro chudé lidi, nejlevnější, tak co seš v našem doma, tak seš tam dává, ne? To je stejně jako pizza. Nebo bigos, ne? Bigos, no, bigos je to švédské, tak. O bigos, to je ta jiná díra. Tady je pan, který je opravdu odborník na bigos, tak on na celý den jde. Tak opatrně. Panově, já chtěla jsem vám jenom říct, že my jsme všichni tady strašně hladoví a jsem si chtěla zeptat, jak tam naše ta polívka, jestli už... Polívka už je skvělá, ale my bychom nejdřív měli, než skončíme vysílání a než se pustíme do polévky, tak bychom směli vyhlásit teda, že víme vítěze a že se jim ozveme, nebo co? Tak, ano, máme už tři vítěze. Tak jsem. Těžké české slovo. To je těžké české slovo. Třetí teprve píše, takže ještě pořád čekám na toho třetího posledního vítěze. Zatím mám dvě vítězky. A je to paní Jana a paní Pavlína. Pozdravuju paní Pavlína a paní Janu. A ten třetí ještě teďka má posledních pár minut, aby napsal na info, zavírat www.třekino.cz. No. Takže i když napíšete později, to znamená ne během živého vysílání, tak my se vám ozveme a akreditaci zašleme, instrukce také. A my se pomaličku pouštíme do jedení žurku. Tak já, pojďte sem, pojď k nám. Tak a Máriuš, co by autor této polévky, mimo jiné? Dobře, pamatuj, že zákaz skvělý udělal Tadeuš. Ano, je to týmová práce. Týmová práce, já jenom, tak si dej, kdo chce vejce, prosím. To nakonec, ne? Ukaž, jak se to serviruje. Počkej, u mě doma vždycky bylo vejce a později se dávalo polévku. Prosím. Aha, to u nás ne. No vidíš, je to rozdíl. My jsme civilizace. Co my jsme, ty švinoušce? Nechceš? Ne, až potom. Na východě se taky dávalo vajíčko do otáče. To je k dekorace. Ne, jestli musíte počkat. Tak.
ty poslední. A může si dát smetanu, Emo. Dám. Ještě. Ne, stáč, počkej. Jsou veliká noce. To asi. Je chudej rok, počkej. Co víš, co budeš mít doma? Co? Krásný Pavle, tam je Češka jako poleno, ona to chutná, tak ukaž, jak to vypadá. Protože já si vzpomenu těch českých hokejistů, kterých jsem viděl, oni se chovali stejně. To znamená? Podívej se. Výborně. Piotře. No, dej si smetanu. Mariusz? Ano. A může tam dát i brambory, nebo ne? Můžeš, samozřejmě. Ale v Česku. Na půlce, tvoja. Ano. A dáš si vejce, nebo ne? Ano, dám si vejce tady. Děkuju. Tak, pravděpodobně dělám 8 věcí najednou. Je dobrý? Je ještě nějakou tam. No tak. A no, vidíš. Je. Je? Tak se podařilo. Tak podařilo se to. Dáváme na jednou. Je? Je kvašný, je dobře kvašný. Tak Pavle, už ne, já převezmu, ne? No, usažu. Je i autor žurky. Jo, je to autor zakvasu. Autor zakvasu, pojďme se bez nás. Pojď, čeká na... Tak. My uděláme poslední fotografii, s vámi se pomalu loučíme. Ano. Vítáme autor na základ. Tady je autor Pepíku a Žurku a tady je autor Žuru. Nebudeme se hádat, autor Žuru. Ne, ne. Uděláme hromadné foto pod Piotře k nám, prosím. Emo. Emo taky. Paulino. Dí tady. My jsme všichni byli na testech, my jsme všichni negativní, já jsem to chtěla jenom říct, takže dokonce na dvou skoro testech, nebo na jednom. Ne, co to je skoro testech? Jednou testech, ne na skoro testech. A na dvou. Tak, společně, a kdo udělá tu fotku? No, právě. Od toho jsem tady, čekám. A tím se... Tím se pomalu loučíme s vámi. Děkujeme, že jste si o velikonoční sobotě na nás udělali čas. Doufáme, že jsme vás obohatili o další recept. Taky doufáme, že vám někdy pustíme film Žurek. Jak jsem říkal, budeme to zkoušet tak dlouho, co se nám to nepodaří. Ano. Loučíme se s váma, mácháme, zdravíme všechny, mácháme. Ano. A těšíme se někdy příště na vás. A hezké velké noce. Ahoj, hezké velké noce. No, už. No. Ne, Pavel ti říká, že neví, jak to má lidno. To já nevím. No, a to já taky nevím. Jak tam, Pavel? Zubuješ?